Hosté závody Dražice by vám rádi představili nový typ inteligentních ohřívačů řady Smart. Je to vlastně třetí generace těchto inteligentních ohřívačů a byla uvedena na trh na konci roku 2015. V čem je tento ohřívač rozdílný nebo jiný od ostatních typů elektrických ohřívačů? Ohřívač je jiný v tom, že má inteligentní řídící jednotku, která umožňuje řídit ohřev vody podle potřeby spotřebitele rodiny, která ho užívá. Jednotka umožňuje vlastně sledovat tu rodinu, zjistit časy spotřeby, zjistit vlastně množství vody, které spotřebovávají, a v režimu Smart následně teplou užitkovou vodu přepravovat v době a v množství, které je pro tu rodinu potřebné. Jednotka vlastně umožňuje provoz jak v režimu Smart, což je na klasický proud elektrický, v režimu Smart HDO, kdy využívá nočního proudu levnějšího tarifu, v režimu Normál, v režimu programování, kdy ten boiler je možné naprogramovat pomocí tabletu nebo chytrého telefonu a vlastně využít x dalších funkcí. Samozřejmě pomocí řízení přes tablet nebo chytrý telefon jsme schopni zjistit, i kdy boiler ohříval a kolik jednotlivé dny spotřeboval elektrické energie. Ve složce statistiky se nám vlastně zobrazuje vždycky poslední týden, jak nám probíhal. Takže ve čtvrtek nám nenahříval, v pátek nám spotřeboval 4,5 kWh, v sobotu pouze 2 kWh a vlastně přesně nám ukáže, v kterém období bylo spotřebováno kolik vody a kolik bylo potřeba energie k její ohřevu. Na základě tohoto designu se připravil vlastně redesign i dalších ohřívačů z produkce Důstojník závodu Dražice. Jak jsem říkal u předchozího modelu, na základě designu tohoto modelu došlo k přepracování a redesignu všech ostatních elektrických a kombinovaných závěsných ohřívačů ze sortimentu firmy Družstevní závody Dražice do objemu 160 litrů, kdy se vlastně použil podobný systém ovládání, jak je u Smartu, a došlo k dalším úpravám, jak na tvaru vík, tak na tvaru závěsu a zlepšení vlastností izolací tohoto boileru, tak, aby se boiler dostal do co nejlepší energetické třídy. Takže tento boiler se pohybuje ve třídě C, což je jedna z lepších variant pro ohřívače teplé užitkové vody. Rok 2015 byl pro firmu Důstojník závody Dražice důležitý v tom, že vstoupila v platnost evropská směrnice o ekodesignu elektrických ohřívačů a kombinovaných zásobníků teplé užitkové vody. Takže v roce 2015 jsme se věnovali získání certifikátů a měření, které prokazují, že naše výrobky splňují ty podmínky této směrnice a patří ve své třídě k nejlepšímu zboží, které se na trhu pohybuje v tomhle směru. Všechny ohřívače jsou v současné době označeny štítkem, standardně se pohybují ve třídě C, některé ohřívače se dokonce dostávají do třídy B a v menších objemech i do třídy A, což je nejlepší třída pro ohřívače vody a zásobníky vody.